Hello všem a vítám vás zpátky u hry Horizon Forbidden West a musím se k vám něčemu přiznat. Je to asi dva ty vole. Hej tam. Sorry, ale co? Přijde, že to je kurva nějak malý. Jakože tam mám nějak kolem sebe málo prostoru na té webce. What the fuck? Upravit pozici. Vlevo dáme. Takhle vpravo. Takhle. Dole. Takhle nahoře. Takhle by to mohlo být. Jo. No dobrý, takhle mi přijde, že už mám kolem sebe víc místa na dýchání. Krásně nastřený textury tamhle. Každopádně. Devátou epizodu se natočil 1. dubna, což je 1. apríl pro mé slovenské diváky. A dneska máme 21. Jo, měl jsem předtucených tolik epizod, že... Šejse. Já jsem ani neměl tolik potřebu. Jsem neměl tolik potřebu hrát tuto výbornou hru. Musím tušit. Proč se nechyt... Jo, počkej, to je ten fucking klokan. Kurva. Žádná munice, jo? Ty vole. Fucking. A jak se jmenuje, Corruptor. No a už mi došla výbušná pasta. To piči, to se kouslo. No tak tohle prolítlo skrz něj přímo. Tohle mě netrefilo hro. Pojď, kdy si čak. A je to. Tak tohle kurva nevyšlo. Tenhle ten studio epizody, no. Mě vidí, že jsem to nějakou chvíli nehrál, tuhle tu krásnou hru. A než prostě pojedeme na ten hlavní úkol, tak já chci dojít tady na tohle místo, co jsem si tak pěkně označil tady. Jo, jsem myslel, že to je ten Tatsuvurum, jak jim říkám. A, kurva, že bouře zase přišla. Thank you.
reloading its armor. Až to vedle. Ale no, tak tohle byl bullshit a míme to oba hrát. Kamaráde, děkuji, modul. Ještě sorry, že nemluvím, ale se potřebuji soustředit, že nemám to v té ruce, jak jsem prostě předtím hrál hodně, když to vyšlo, a teďko skoro vůbec. Každopádně tady hledáme strom pro špikovaný šípy. Na tohle nevypadá. Ale potřebujeme hodit pěkně do zádu. Oh. To jsem nechtěl mu odpalit kry toho. Ale to se fakt špatně ostřeluje, jak se hejbou. Jo, aspoň máme nějaký nákladní moduly a všechno tohle to získaný. Tak, pozbíráme zásoby samozřejmě. Sice mám těch šutráků i tak dost, ale... Jo, vypadá skoro jako od Vanguardu, prostě Erendovo mužu, ale ne, takže tohle nebude. Ale všimněte si, jak vypadá ten konec. Kovář. To proto odkazuju na ten konec, že vypadá takový zajímavě. Těžké kladivo. Tak já si vezmu ještě tohleto a kudy jdeme? Tyjo, tudy se vybral kopář, vydal jo? Protože tady tohle nás dostane k facepaintu, který chci používat. A který vypadá odlišně od těch ostatních, že nepatří žádnému kmeni. A koukněme si, koho to tady máme. To jsem nechtěl, ale... Moment, jak se lítá dolů? Kurva, tohle se hodí... Ne, to je... špatný. Koukám, že asi... A.
Jo, ono to chvíli trvá, když se to přepne, co? Co? Chová koulaš. Piknik. OK, ale... Koukám, jestli tady je něco specifického, myslím, že střela by na dálku. Ale tady mi jde totiž o ty sošky, co tady jsou. Já bych se dostal k ním, protože ti, co ví, ví. Protože není to nikdo jiný. Ano, opravdu jde o bratry. A ne tak ledajaké. Brock a Sindri. Naše dvě... O, oh, pardon. Nevidíte, takhle. Brock a Sindri. Prostě naše dvě známá trpasličí hovada ze hry God of War a God of War Ragnarok. Potřebujeme najít ještě další dva. Oh, tady můžeme zelenou získat, jo? OK, tak to si klidně můžeme vzít. A asi už chápete, jak asi bude vypadat ten face paint, který chci pro Aloy. Co je asi tak za symbolickou barvu na obličej, nebo znak na obličej, co by Aloy mohla mít? Jasně, a větší část toho by se mohla odpustit, to znamená bílej make-up. Aby vypadala, že má na sobě popel. Ale to červené znamení přes oko levé bych klidně nechal. Ano, dámy a pánové, Aloy může mít na obličeji to samé, co Kratos. Prostě je to její červený. Tak, my si hodíme zatím sejvík. Najdeme tady zelenou lesk a půjdeme zase pokračovat v hlavních příbězích. Tohle prostě bude až později, až získáme čas hlavního příběhu. Tak, změnil jsem si to, že sbírám takhle bez animace, je to pohodlnější, rychlejší. Jep, tamhle je. Samozřejmě nechybí tady ani Deathbringři. Ježišmarja, Gwynhawkové. Fucking Gwynhawk. Na mrazivý dokonce. Každopádně, dokončí naše práce a tohleto východní ležení je to, co nás teďko zajímá. Jdeme si to vybavit teda s těma banditos. Jako pěkný malby tady mají, to se musí nechat. Jak to bylo? Jo, takhle bylo plachtění. Vezmeme si zásoby, co tady jsou. Protože byla by škoda je tady nechat, když si můžeme nabídnout. Nevím, jak jsem je asi dokázal přehlídnout, ale budíš. Tak jo. Moment. Mě tady furt něco nesedí. A já už vím co. Jestli ta hra byla pro vás moc tichá, je to kvůli tomu, že jsem měl puštěný něco na pozadí. Jsem koukal prostě na seriál a měl jsem hru stlumenou.
se mi líbí, jak ten charger do otcu. Čistil, ale ne. Tak to by mi něco udělal. A heavy. Okay. I'm not giving up. Protože přední brána je zavřená, nevadí. Doplníme si tady trošku dílovací věci, sice jich máme to dost, ale to není nic. Dobrá tedy, vezmeme si ještě tady surky, co jsem si tady nechal strany. Bronzový bod. No ale řekl bych, že tohle to poměrně jasně je otevřená cesta. Dva. Tady. Jedna. Tři. Jedna. Dva. I need to find whoever's in charge. Voják. Sniper, sniper. Keep firing! Firing! You think we can find her? I've got your back. The movement was in that patch of grass. I'll put your head on a spike. Taking my shot. Okay. Jedna, dva. Nový útok. A je dole. Tak, děkuji pěkně. Ta byla zatočená ta střela, to jsme viděli.
No a myslím si, že momentálně už asi ne. Je mi jedno celkem ve mě, jak vidí. Ale. OK, tak na to neunikl. Dveře vězeňské cely, OK. Take this. It's a prisoner. Most of them, I think. Takže vězně dáme pryč. Hey, I'm here to help. Stay low and follow my lead. You got it. No dobře, tak ty kikoté vypadni. Yep, to jo. A jo, plníme na sobě, sednou bonfireu nemůžem, protože přátelé ještě žijou. Jestli chcete na to znamení, že vám vnitáme dovnitř, tak lepší už nedostanete. Já vám to tady pěkně zatím vylutuju. Stránka s cenosmi, co je tady? Zelený lesk. A tady je ta řeka. Tady. A já to vidím. Aha. Ono je tady jako boční cestička totiž. Aha, zajímavý. Že jsem nemusel jít hořiškem, ale stačil jít tady. To je velmi zajímavý, jak je to tady udělaný multipřístup. Počkej. Someone is prowling there. Někoho se střelali. Přidáme si tady takhle. A říká, že na tebe se nemůže jen tak nikdo sníknout. To bych řekl, že už se jako tak trošku povedlo vyřešit. Vybereme sniper. These structures is a command center. There! Must be the Outlander's work. I think the Outlander's here. It's her, isn't it? She isn't here. You think the Outlander's returned? Mustn't be anyone here this time. False alarm. Call it off. Good job no one attacked for real, hey?
Someone there? Someone's prowling there. Hardcore velitel základny a asasinován. Jo, sorry, ale prostě jak do toho hraju asasína, no, tak to chci hrát trošku asasínsky, no. A to není špatný, zkusit vyřídit někoho, kdo je obrněný na boj. Pěkně postaru asasínsky. O, vypáčíme schránku. Pojď, lupní. Super. Ale, karská erbonožka. Ukáž. Hro. Joha. To je jako hodně letní kostýmek, co? Každopádně. Myslím, že jsme měli tohleto. A co jsme měli? Myslím, že tohleto. Já už ani nevím co, nebo lovky jsme měli. Myslím, že tohleto. Šampionka vypadá jak. Já koukám, že hra nestíhá načítat vzhledy toho. Vzhledy výzbroje. Tohle vypadá pěkně celkem, ale myslím si, že jsme fakt teda měli spíš norskou lovkyni, že to mám ten heal skrytus. Kolik máme? No, asi takhle to můžeme. Prázdný kontejner. OK. Výbušná pasta. Tak co se dozvíme? Loyal to Nacht! Hear me! I was told a soldier from this camp goaded one of the sons of Prometheus into an altercation. Prometheus. You would do well to remember that our allies are responsible for providing the machines that we shall ride to glory. The next fool who interferes with them will be eviscerated and left in the desert for carrion. There will be no second warning. Will that be sufficient? Yeah, that should prevent your people from butting heads with mine. You have my thanks, Regala. May our pact lead to victory. So Regala's not working alone. These sons of Prometheus gave her the ability to override machines. They've been accumulating blaze. And from what I saw out there, enough to blow up something big. The map of the Daunt. Tracking movement in and out of Baron Light. With emphasis on the Fort's weak points. We're gonna blow up Baron Light. Make a hole big enough to fit an entire army. So Regala plans on invading the Sundom. At least when she gets an army big enough to do it. Then I blow up all that blaze. Baron Light should be safe. For now. Dostali jsme achievement. Splnili si hlavní cíle v jednom povstaleckém táboře. Dokončený první povstalecký tábor. OK. Kontrakty, proskoumej ruiny, no tak to nám nepomůže.
Je tu ještě jedno neznámé místo, pak tady, jo, tohleto zatím nemůžeme. Přepadení konvoje, to zní zajímavě. A tady je vedlejšák, ohoho. Takže my si tady najdeme bonfire. U něj si pěkně sedneme a odrychlo cestujeme k dalšímu. Co ty? I'm okay. Just catching my breath. Tak a my chceme cestovat semka. Takže jo, aby se měli teda tenhle velký kemp, který se oslyšel klasickým banditkem. Showwalkers use this passage regularly, and Laren wants their plating. I just need to wait them out at his camp. Jo, showwalkery prostě máme. No tak dobře, koukneme, jak to vypadá. Convoy, it's here. Laren's contract said they'd set up traps along the passage. Might as well use them. No dobře, a kde je konvoj? Ten signál mě vlastně teďko netrápí, ale... Kde jsou stroje? Haló? Rod, zapomněl jsi na něco? Už to. Exploring cauldrons might teach me how to override these things. A to jsou jenom barouveři. Myslím si, že se to rozmotá. A já stejně něco takového vědíš se. Okay. Tak, bez té ručky se to dělá hůř, co? OK. Všechny transportní stroje zahubeny. Na zpěti. No. Kurvňá šopa. Že víc zůstanu tady z barouverů. Tak, hodíme si rychlé cestování. Tak to bude dobrý.
Kolik máme? Máme 20:23, ale já potřebuji spíš vidět časy, no. Takže takhle si to dáme a takhle. Tak, výborně. Huntress, you're back. I took down that shell walker for you. Vonda, Rendor, we got a pickup. Per our contract, here's your payment. This will definitely help me make some great armor. But? Well, I realized an armor made out of shell walker plating's good, but with just a few minor additions, it could be so much better. If you'd be willing to take on a few more contracts. What do you say? What else do you need for your armor? Alarm antennas. Strong, supple. I could use them to make my armor more flexible. We picked out a herd of scroungers already. I'll, read through the contract. See what I can do. Best of luck! Tell me more about these contracts of yours. I was thinking, scrabber jaws are powerful. I could use them to strengthen my armor. Crew spotted a pack of them not far from here, primed for salvage. I guess I can give the contract a look. Fantastic. Dobře, co máš na prodej, chlapče? Rychlý cestování, zdroje. Didn't find what you were looking. I know I can make a. Takže jo, takže to jsou jenom takové jednoduché věci. No já, OK, jsme ještě nebyli tady, v tomhle tábořišti Karju. Tak se tam rozhodně podíváme. Řekneme, co tady mají za vedlišek, že to je pokud vím poslední věc, co nás pak měli od hlavního příběhu. A jasně, můžeme se semka vrátit a všechno, ale znáte mě, já chci mít vedlišáky hotový, dřív než pokračuju hlavní lince. Počkejte, až po tomhle tom budu natáčet. Zaklínače trojku divokejho, to se teprve posadete s tím, jak budu dělat vedlejšáky a budu ignorovat hlavní linku, to z toho budete se teprve je děsit. Krabla zpřená. Zocelá, to nechci, trojitý trhač. Semka nechceme. Rozhodně chceme dvojité štípy. Super. A pak tady ještě pro jiný typ šípů. Takže potřebujeme tohleto. Ale pokud se nepletu, tak teďko bych měl mít dispozici. Počkej, vědkyně. A ostrostřelecký luk. No, ale jak se to používá vlastně ta dovednost? To mi nikdo neřekl. Pěkný. No, jako o přesnosti se fakt kurňa mluvit nedá. Protože to je střelecký luk. Jo, nemůžu to zpomotat jako v jedničce. A musím si to vždycky postupně nabít. To ty, co mi dá víc to. Takže to pěkně ponerfovali tuhletu abilitku. To byl Ghost Shell. No. To pěkně, že si dělal vytvořil to našeho kamaráda. Ale já ho budu potřebovat. Ty hlas, čeho má takový HP boost. By mě zajímalo.
No, tuším, ale děkuju. Něčeho mám pěkný HP boost. Říkám, nevím proč, ale děkuju. Děkuju hru, určitě se hodí. Tak vezmeme samozřejmě zásoby. Teď je to mnohem rychlejší na sbírání. OK, takže tento člověk to může mít víc těch střel, ale musí si to odemknout pro určité zbraně. A taky to má omezený množství, nemůže to spamat jako v jedničce. OK. Karské tábořiště. Co pak? Máš něco zajímavého? Kyselinový stíhac. Zpevněný ostřelovačský luk. OK. Koupíme rozhodně. A máme sniper šnice, takže mám tenhle, ten já mám QEho. Tenhle se vylepšil, tak vypadá asi hodně dobře. Zatím je horší. Jaké je počasí? OK, můžete si to zase pozastavit a přečíst. Jestli vás to zajímá, vím, že většinu vás to stejně nezajímá. Tak, vlastní schránka. Doplníme zásoby. You told me they were the best delving crew in the claim. You told me we'd be drowning in artifacts. Well, I found this, didn't I? It's a tray. By the sun, man! Not even the most accomplished crafters of Meridian could pull off such symmetry. I wonder what the old ones served on it. Appetizers? Seafood? It's a tray! To není podnos. Who are you? Rushavid? You wouldn't recognize the sun if it hit you in the face. This is the savior of Meridian, the one who sees the unseen. You've come for them, haven't you? Them? The relics! The lake is full of them. Something big happened here in ancient times. You mind if I take a look? Není to náhodou něco na Morzeovku? That's a lot of data. Should we be sending for a healer? Whatever this is, it all points to something called a mobile cover system. Oh! You mean a cover for the tray? No. More like something that could come handy in a fight. Where did you find this? The dig site, which is now crawling with machines. And unless they magically disappear, we are leaving! Don't you want to find out what actually happened here? Maybe we still can. What drew you to this place in particular? Every good expedition starts with a rumor. When the Tanakh chased our forces out of the west, returning soldiers described this lake, rife with signs of the ancients. I knew as soon as I heard the tales that its waters promised a bounty of artifacts. A promise that hasn't been kept, at least so far. Those who are patient will be rewarded with sunlight when clouds pass. There's plenty of ruins in the east. Why come all the way out here to look for artifacts? Ah! Well, while my colleagues scour the same old ruins, I intend to blaze a new trail. Loquacious Gendas, the first scholar to discover the secret... Why? I'll be as famous as the great scribe Aram. You don't seem to share his optimism. I sell artifacts to nobles. Ideally, trinkets that are a little more glamorous than seafood trays. You can be so boorish. Somebody's got to pay for expeditions like these, and so far we haven't found anything that'll cover my costs. So you got attacked by machines at your dig site? It was horrifying. When we arrived, the site seemed as calm as a gentle breeze. I saw a glint in the water and waded in.
It was the tray. I was so enamored with it, I didn't even see the machines closing in. I barely escaped with my life. I was there. You actually had a pretty good head start on them. Easy for you to say, gawking from a safe distance. In any event, I had hoped the Oseram would deal with them. They're supposed to be the best delving crew in the claim. Instead, all they do is moan about hazard pay. Not a chance unless we can find some booty to cover my investment. I already took care of the machines at the dig site. That's amazing! We'll resume our dig as soon as we can. Though, knowing this crew, it'll take forever for us to move. Let's see those good-for-nothing charcoal burners try to charge me hazard pay now! I'll come back as soon as I find out more about this mobile cover system. Maybe I can figure out what actually happened here. I knew it was no coincidence our paths crossed, Savior. Imagine what stories you'll bring us once you search the lake with your second sight. Hopefully just the truth. The sun has truly shined upon us this day. Utopené naděje, OK. Hledej v ruinách bezpečnostní konzoly a ještě. Jo. Tady mi chybí potřebné nástroje. Takže nám už teda v posledních 15 minutách nezbývá nic jiného, než se podívat do dveří smrti. Tak jo, tohle to můžeme poslat do háje, označit si hlavní úkol. A kde máme nejbližší bod cestování? Nemůžeme cestovat. A zkusíme semka do ukrytu. Nelze rychle cestovat neplatná lokace. A já bych řekl, že jsme cestovali poměrně úspěšně. Použij pong. Přece jenom máme nový ten luk. Ne. Ale ne. Filtr. Bojové snajpršnice luky. Jo, přesně dole chceme. Tak, vylepšíme poprvé. A už nemůžeme, takže vytvoříme práci, kterou rozhodně teď posledovat nebudeme. No a jdeme nejdřív semka a pak semka. Ještě místo toho sedneme si. A počkáme. Jo, ono teďko bylo ráno. No teďko už ráno je, tak jsem... Myslím, že počkáme právě zara. Tam jsou nějaký skokaňáci. Opravdu vzduchu, Aloy. Zase od tebe ještě nezvíme. Vezmeme šutřík. Problém je, že nemáme akvaluk. Nebo prostě něco takového. Takže zatím ještě pořádně nemůžeme prozkoumávat podvodní lokace, proto jsem na to nechýlil, protože ještě na ten jejich úkol jsem nešel, plus ještě nemáme něco, co by nám odemklo jisté věci. Identifikovaný signál. Takže z něj pak byl počal taky se... No, signál je ale tam. Jeloj, Cčko. To vypadá, že tudy asi se tam úplně nedostane. Jo, na vlastně je to tady pro nás uzavřený momentálně. Což je škoda, ale
To znamená, že nás už nic nezdržuje od hlavního příběhu. To znamená najít toho plešatýho bastarda Silesa. A já už vidím ovládat si konzoly. Ne, si tady zřídil, prosím ho. Location of the coordinates I scanned from the spire. The workshop underneath a dead Horus Titan. That's the kind of place Silence would slink away to. But what was he doing here? Nový domov. Chudáku Harris. Jsi tam tak namačkaný. Procesní or... Ježišmarja. Ježišmarja, Silesy. No ty vole. Procesní orb Titána. No je zní pozbudivě. Docela bezmoc. OK, takže on chce zničit kompletně háda. Most of it's redacted. It looks like Silence put a lot of work into forcing Hades to talk. Tak máme tady nějaký special věcičky, který nám tady přichystal. Vylepšení zdroje, můžeme si vylepšit. Nostkovostiny, OK, děkuji. Karská rubnožka, proč ne? Počet pastí víc. Rychlé pasti, tak to asi opravdu nepotřebujeme. A tady potřebujeme co? OK, nějaký bug něčeho divného. OK, takže... on bude nahoře, koukám. Au. No dobře. Máme najít něco tady. Jo, ta konzole. Tu konzolu já bych aktivoval. Aloy. Consider this message a beacon to help guide you out of the fog of ignorance. Using explosives. I've detached the processing orb from the Titan overhead, a perfect cage for our mutual friend, Hades, in order to render it cooperative. Tell her what we've discussed, about the mysterious signal that gave you life. Signal meant for me. Signal was received for 7.22 years and ceased. Cannot compromise.
Perhaps you need a reminder that you have failed. So you see, Aloy, Gaia can be safely rebooted. As for where to find a backup, well, you'll need to trot along after me to find out. He thinks he's got it all figured out. How does it look? Nahoru se dá dostat. To je důležitý. Nový domov. Já si myslím, že fakt musíme nahoru. Co si myslí tohleto? Vybringři, koraptoři, prostě je velká válka se strojema. Ty velká z toho odvalil. So here I am, following along after Silence like a fool. After he tricked me by rigging his lance to steal Hades. The crazy AI that wants to kill everything. You couldn't just let me do the same thing and destroy it? Nechci úplně tady bojovat s Glinghawkem. Tak, proběhnu tady mezi tančíky. Vezmu to vodičkou. Já jsem si celkem jistý, že... Silence must be pretty confident he's found a backup of Gaia, but... How? Yeah. Every place I've checked, every lead, they've all been dead ends. All backups purged. So what did Hades tell him? Já si jistý, že Elizabeth věděla, co je schopné teď udělat, takže připravila někde backup, který teď nevěděl o něm. Hello. Vzhledem k tomu, jak je velká tahle ta cesta, tak se nedívá. Jo, to celkem jasně vede semka, co? A víc je tady Pong. Takže to dává i smysl, že by se schoval tady. Aha. A jak se to označí? Yeah, Silence used that machine to haul his prize. I've been here before. And now I know why Silence was messing with that orb. Yeah. Takže prozkoumat Hades. Come on, Hades. You still in there? Vize hádova světa. To Gaia, once I resurrect her. So you have
have not yet secured Dire backup. Then Dire is dead. Earth and you too. Despite malfunctions, I have won. Silence asked you where to find a backup of Gaia. Ale to jméno se ti nelíbí. Easy. What did Silence do to you, Hades? It's like you've been hollowed out. Silence interrogated me. And what did you tell him? Memory structures disintegrate. You don't remember any of it? What, like me beating you at the spire? Okay, that's not going anywhere. Do you know where Silence went? No, he departed 12.8 days ago. Perhaps he... So you don't know anything more than I do. Great. Okay, jako je jasný, že tady prostě se nic nedozvíme, jo? Ale jak si vědět, co nám řekne? Do you know why Silence dragged you to these ruins? Silence, then you'll find me here. Obviously. But why? What was this place? Location is where... Structures disintegrate. My deathbed. He called it my grave. But you... I guess I'll find out when I go inside. Už chápe, Eli. When the mysterious signal transformed you, it made Gaia's other subordinate functions conscious too. You escaped when Gaia destroyed herself, but so did they. Where did they go? Each function migrated to coordinates based on data error. Memory structures disintegrate. Bunch of crazed AIs, scattered who knows where, doing who knows what. Hephaestus kills thousands every year with the combat machines it keeps making, and you nearly ended the world. Seven more functions out there cooking up trouble. It's not a happy thought. You are unhappy. Good. Anyone ever tell you you've got a great personality, Hades? Sarcasm detector. Didn't think so. Rád bych řekl, že Apollo byl zničen tím Farem, takže to bych možná nepočítal. Ostatní, jo, ale Minerva s kódem, no ta tomu se to úplně nemůže udělat. Silence questioned you about the mysterious signal. The one that woke you, gave you consciousness. Who sent it? Signal transmitted by masters. And who are they? Masters woke me to destroy earthly life. Who would want that? Data error. Memory structures disintegrate. Já už jde sere. Tak a teďko se konečně něco dozvíme pořádně, protože jdeme na hlavu. Enough. It's time to finish this. Does Eloy still think she can restore Gaia? Save life on Earth? Yeah, Eloy does. Then you are deluded. Extinction inevitable. What would you know, Hades? Twice you tried to destroy life on Earth, and twice you failed. The only extinction you ever brought about is your own. And there's no tricked out plans to save you this time. You are incorrect. Three times, Hades.
You remember this? Yes, data intact. Non-viable biospheres aborted in years 2, 5, 4, 2, 6, 1, 2, 1, 6, 8. So? That's centuries ago. It's what you were designed to do. Coon biosphere is version 5. There will be no version 6. There won't need to be. I'm saving this one. Master Override arms. To activate, state name and rank. Elizabeth Sobek, Alpha Prime. Master Override activated. Bridging extinction protocol. A jo, už ví, jak hrát tu hru. Eli Sobek, Alpha Prime. No, tak to máme trošku jasně. Aloy, I see you dealt with Hades. Yeah, think maybe you can stay dead this time? It will. You can trust. Trust? Yes, trust. As in, since I did what you could never do, and extracted all of Hades' priceless knowledge, you can trust that I was willing to actually let you destroy it this time. So back to holograms instead of face-to-face? What, afraid I'd stab you or something? There's a reason I'm using the same spyware, I see. So, all those times I called, you could have just answered? But I guess you just prefer to go on spying all this time. My world stopped revolving around you months ago, Aloy. I've had work to do. Countless hours of research. As demanding and time-intensive as it has been critical to the fate of this planet. Right. Of course. You're just trying to save the world, too. That's right. The difference, of course, is that unlike you, I've produced results. Did you find a backup of Gaia or not? Oh, yes. I believe I did. Where? Voila. Why do you think I sent you? Behind that gene-locked hatch lie the ruins of the ancient facility where the Hades extinction protocol was perfected. A testing process that ran hundreds of trials, each of them using a backup of Gaia. Hades told you this? It took some convincing. But yes. So, are you ready to go get what you've been searching for the last 6 months? Or are you just going to stand there with your mouth open? You mentioned you've been busy. Exceptionally busy. But not so busy you couldn't teach Tanakh rebels to override machines, ride them as mounts. Aloy, the only issue you should be concerned about is obtaining a Gaia back. Perhaps if you focused more, you might actually see results. That's not exactly a denial, Silence. Take it any way you want. Tak to, jak tě známe, tak udělal. Just to confirm, Hades said that there are backups of Gaia in there. Yes. Or were, anyway. 1,000 years ago. Backups that didn't get purged when Ted Farrow wiped every copy of Apollo. Correct. According to Hades, this facility could not be accessed by remote signal. Not even Ted Farrow could touch the data here. Backups. Data complete, Gaia and her subordinate functions. Everything needed to reboot the system. Restore control over the terraforming system, save life on Earth. And there. So Hades said. So what are you waiting for? Did Hades reveal the source of the mysterious signal? The one that woke it, tried to destroy life on Earth? Yes, it did. Care to share? In due time. Jak jinak. First, Aloy. Last I checked, you still had a superintelligent AI named Gaia to reboot. Yeah. The same Gaia who had to destroy herself 20 years ago because of the signal? It stopped being transmitted years ago. It's no longer a threat. Possibly. It won't.
even if it did, well... Look, the details are complicated, but the signal required Hades to take effect. Delete Hades from any backup you reboot, and Gaia's safe. Now stop wasting time. Go get a backup. All right. I'll search the facility for a Gaia backup. But just to be clear, Silence, if this ends up being another one of your tricks... It's a gene-locked hatch, Aloy. You're literally the only person who can open it. How could I set a trap inside? Trick me again, Silence, and our next conversation will be face-to-face. Though you won't have much to say, on account of my spear being buried in your throat. Aloy, thanks to me, everything you desired, everything you've been fumbling about, unable to achieve for 6 months, is now within your grasp. Now, I know you didn't learn much about manners growing up a Nora outcast. But in a situation like this, you say, thank you, and I say, you're welcome. Ecco qui disco. Každopádně, hoďka 10, plus minus něco. No a než půjdeme dál, je čas ukončit dnešní epizodu. Děkuji vám za sledování. Rozhodně bych chtěl hrát dál a rozhodně by mě zajímalo pokračování tady tohodle. Ale moje zvědavost musí být odložena, jelikož je neděle 21. dubna, apríla 2024, 9 hodin 00 večer a za pár minut začíná první kolo NHL pro New York Rangers playoff proti Washington Capitals na Cersei Silesi a já se jdu koukat. Neříkám, že po hokeji, pokud vyhráme, budu mít dobrou náladu, že se nedá pokračovat. Samozřejmě pro vás to nemá žádný vliv, tohle video jste viděli ve středu. A co to vychází? 24. Je. Dubna, apríla pro Slováky. A další budete mít zase v neděli 28. Kdy to natočím, uvidíme. Možná zítra v pondělí. Takže díky za sledování, budu rád, když jste nechali palec nahoru, komentář, odběr. A jestli mě podpořili v mé tvorbě, je to zdarma, tak to prostě nedělejte. Jo, dám si čas na intro, děkuji Silesi. A prostě hoďte tam palec nahoru, komentář, odběr. V pověcku Facebook, Discord, Twitch a doufám, že se uvidíme u další videa, ať už to bude Vodko, Assassin, kdy jsme rozjeli. Na vlastně zítra čeká první díl Assassin's Creed Unity. A nebo pokračujte tady Horizon Forbidden West, takže díky za sledování a u dalšího videa zase někdy. Aloha!